Třeba tady důle slečně napadá ti nějaký slovo? Tu nic nenapadá, tak to zkusíme tady. Co mi holky, napadá vás něco, nějaký slovo? Zelí, jdi si zabytlovat. Ty taky nic nenapadá, co třeba vy? Tanec, ok, tak první slovo je tanec. Tak ještě tady ten kluk, ten vypadá, že by mi něco mohl říct. Tak co, napadá vás něco, co třeba rádi děláte? Tanec, sex spray. Tak, jak kdo? Breakdance a tanec, ale to je tanec, ale to je nevadí. Co mi napadá vás něco? Roman? Jméno Roman. A fotbal. Tanec, Roman. Jo, Roman krátký, takhle. Nebíš to ti to šimi. Ok, tak to zkusíme. Roman krátký. Tak tohle je pro něj. Pouští to tam. Roman krátký a tanec! Roman je tanec! Yes.
kdo nic se mě zná. Tahle speech je teďka moje.